Jedynie pory przed nami, a panem Emilię, te bezkontrolni, ale dalej na pole. Začne utkání 16. kola Kooperativa národní basketbalové ligy. Dnes mě domácí tým USK Praha přivítá tým Sluneta Ústí nad Labem a já doufám, že se USK dnes vrátí na vítěznou vodu po té, co v minulém kole prohrál na Cikánové. Teď už si rozhodneme oba týmy představit, nebo tady začneme hosty za tým Sluneta Ústí nad Labem s číslem 1 Josh Brown. Česku má Michal Šotnár. Číslo 13 Johan Heidrich. Číslo 14 Ljubomír Čampara. 16. kapitán Pavel Muška, číslo 18. Jan Maděra, číslo 20. Petr Svejcar, číslo 32. Lukáš Mařák, 41. Jan Karovský a z čísla 44. Ladislav Pecka. Vedním Sluneta Ústí nad Labem jehož hlavním terénem je Antonín Pištěcký a jeho asistentem Tomáš Hrubý. No a teď už na pohlovce přivítejte tým USK. Jako první z čísla 3. Rahim Etobar. Jako druhý s číslem 5 Marek Vyroubal. Sedmičku má Igor Marič. Číslo 8 Ondra Sedna. Číslo 10 Doma Boj Prometa. Číslo 11 kapitán Michal Mareš. 12 Honza Čiválek. 14 Petr Macháč. Číslo 15 Honza Štěrba. 19 Filip Petručeva. Číslo 30 Marko Stebanovič. A nakonec 37 František Fuxa. To je domácí tým jeho hlavní trenér Emil Rekeša a jeho asistenty Jakub Píšel a Martin Bašta. Na závěr mi dovolte představit rozhodčí a komisaře dnešního utkání a jimi jsou Jakub Kec, Marek Ošáhlík a Marek Montráček. Komisaře dnešního utkání je pan Pavel Haláček. Přeji vám hezký zápas, začneme za malou chvíli. Který by to dělal.
Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u 16. kola Kooperativa Národní basketbalové ligy, které bude současně i posledním utkáním v tomto roce. Tentokrát hráči z Folimanky přivítali na své palubovce basketbalisty z Ústí. Co se týče toho posledního vzájemného utkání, tak ten vyzněl lépe právě pro domácí, kteří porazili Ústeckou Sunetu 80-74. Nicméně od té doby se mnoho změnilo. Sluneta hraje opravdu výborně. Poslední utkání v tom 15. kole porazila dokonce Opavu, pro kterou to byl teprve druhá prohra. Nicméně hned na úvod jsme viděli krásnou souhru domácího týmu. Na nímž konci byl chorvatský snajper Igor Marić. Ale abych to dopověděl, Sluneta hraje opravdu velmi dobře. Z posledních 8 utkání prohrála pouze 2. Je v tom započítán i ten Adria Cup, kde neokusila hořkost porážky ani jednou. Zatímco hráči z Folimanky se malinko trápili, když prohráli s Královskými Sokoly. Co se týče postavení těchto týmů v tabulce, tak je na tom lépe právě Sluneta, které patří 5. místo, když má na svém kontě 9 výher a 6 porážek. Hráči USK Praha ty mají o zápas navíc a jejich skóre je vyrovnané 8-8 a v tabulce jsou až 7. Takže jedním favoritem určitě Ústecká Sluneta, nicméně další parádní souhra. Tentokrát Igor Marić a s desítkou zakončoval Damagoj Proleta. Nicméně už jsme několikrát této sezóně viděli, že vysokoškoláci dokázali zaskočit i velmi dobré soupeře, když například porazili domácí palubovce Olomoucko. Uvidíme, zdali se jim stejně dobrý výkon povede i dnes utkání proti Slunetě. Teď ale trojka Spencera, která neskončila v koši. Na druhé straně to z rychlého protiútoku rychle zkoušel Igor Marić, výborný střelec za 3 body. Jeho úspěšnost je přes 30%. Výborná vizitka pro chorvatského hráče. Teď to možná trošku drze zkoušel Pavel Houška. Nicméně vynutil si aspoň osobní chybu. Damagoje Prolety. Takže Ústí bude pokračovat v tom útoku. Vyhazuje Michal Šotnár. Se v tom podkošovém prostoru dělá místo Pavel Houška. To byla moc těžká střela, ale je to další koš, už 5. bod a Pavel Houška potvrzuje tu roli tahouna toho ústeckého týmu. On dokonce je nejlepším střelcem svého týmu, což je v tom jeho věku 23 let naprosto skvělé. Má na svém kontě průměru 15,2 bodu a je hlavním tahounem tohoto severočeského týmu. Opět Houška u míče. Tentokrát nebyl přesný. Viděli jsme faul Ladislava Pecky, který zastavil ten rychlý protiútok. Taktický faul. A s osmičkou, který Ondřej Sehnal. Michal Marić už to vypadalo, že bude střílet za 3, nicméně posunul ten míč na Igora Mariće. A je tady to, o čem jsem mluvil na začátku, že Igor Marić opravdu je famózní střelec za 3 body. V letošní sezóně už zaznamenal 38 trojek, ale stejně dobrým střelcem je i Pavel Houška, který opravdu zatím teda famózní vstup do utkání. Na svém kontě už má 8 bodů a právě díky němu bude Ústí po 3 minutách 8-7. Teď měl Michal Marić problémy se zpracováním. Nakonec
toho byla možná malinko obtížná střela Ondřeje Sehnala přes bránícího Spencera Švejcera. Stejný hráč střílí za tři, nebyl přesný. Tohle utkání bude opravdu soubojem dvou ofenzivních týmů. Oba celky mají výborné střelce za tři body, ať už na jedné straně tedy Igor Marič, Michal Mareš, nebo na straně ruský Pavel Hůška, Michal Šotnar, Spencer Švejcar. Všichni schopní vystřelit těžkou trojku. Marič. Teď tam důrazně šel do koše s 15. Honza Štěrba. Nicméně byl mu odpískán útočný faul. Odchází tedy na střídačku, místo něj přichází Marko Stevanovič a stejně tak odchází Michal Mareš, za kterého přichází americký rozhrávač Raheem Applebaum. Co by mohlo ovlivnit tento zápas je zranění dvou hráčů klíčových na straně Ústí. Je to Dalibor Fajt, který má problémy s malíčkem, a Martin David, který se zranil v tom posledním utkání s Opavou, když si poranil kotník. Je to opravdu... Takže je možné, že jak to běží čas, tak budou docházet cíly ústeckým hráčům. Nicméně teď krásná souhra Applebaye a Damagoje Prolety. Šotnar. Opět Houška posouvá na sprnice Švejcara, který je úspěšný, a je to další trojka. Takže až v 6. minutě první body někoho jiného než Pavla Houšky. Byl to právě Spencer Švejcar, který je o pouhou desetinku horší v tom bodovém průměru než jeho spoluhráč Pavel Houška. Švejcar má v průměru 15,1 bodů. Je to také klíčová postava. Michal Šotnar si odchází odpočinout. Místo něj přichází na palubovku Josh Brown. Vidíme trenéra domácího týmu, jak opravdu hnedka od začátku točí tu sestavu. Applebaum. To zkouší sám, těžkou trojkou, nebyl úspěšný. Teď byl Pavel Hůška obklopen třemi protihráči, nicméně udržel míč. Opět to zkouší sám doleva a byl faulován Filipem Petruželou. Pavel Hůška opravdu hraje výborně. V 6 minutách si odchází odpočinout, přichází se 14. Čambara. Sám Pavel Houška říkal v jednom z těch rozhovorů, že už to je čím dál těžší probouzet se po těch utkáních, která jsou náročná, nicméně zvládá to pořád bravurně. Nádherně udělala dvojice Stevanovič Petružila, nicméně koš toho nebyl. Zatímco na druhé straně Švejcar ukázal svůj vynikající nájezd na levou ruku a vynutil si další osobní chybu, která byla už pátá týmová, takže to znamená dva trestné hody.
už ano, takže Ústí vede 12-9 rozdílem 3 bodů. Marič, 8 vteřin do konce útoku. Teď tam špatně odpivotoval Filip Petružila, který tak porušil pravidlo o krocích, je z toho ztráta. A i ty ztráty by mohly být v dnešním utkání Alfa Omegou. Domácí v posledních utkáních mají velké problémy, ztrácí hodně míčů. Nicméně teď to přehnali s tou agresivitou hnedka na začátku. A z toho další osobní chyba Igora Mariče, už druhá na úvod utkání. Další dva trestné hody pro Spencera Svejcera. Tak, stejně jako předtím, ten první neúspěšný. Už ano. Rahim Applebaj zkouší to sám. Byl to těžký nájezd přes svého amerického kolegu Joshe Browna. Nicméně domácí stále u míče a nakonec dokázal skórovat Ondřej Sehnal, který v letošní sezóně má opravdu skvělou formu jako rozehrávač, rozdá v průměru necelých 7 asistencí na zápas, takže naprosto skvělá vizitka. Přijde mezi nejlepší rozehrávače hned po Tomáši Bioralovi, svému dnešnímu protihráči Michalu Šotnarovi. Teď ten Čampara zkoušel zakončit sám přes hlavu, nebyl úspěšný. Nicméně ten útok bude pozastaven, protože se tam osobní chyby dopustil hráč číslo 1, Josh Brown. Vůbec poprvé v dnešním utkání se na hřiště podívá Honza Maďara. Mladý hráč ročníku 99, který dostává šanci od trenéra Pišteckého. Josh Brown v zápětí fauluje po druhé. Malinko se tomu diví, nicméně je to druhá osobní chyba tohoto amerického hráče a dva trestné hody pro Marka Stevanoviče. Tak Marko Stevanovič stejně jako jeho protihráč úspěšný jenom na 50%, jako by ta první šestka byla pro oba hráče zatím zakletá. Tohle rychlý posun míče hráčů Slunety. Ladislav Pecka bude střílet, byla to těžká střela, ale Ladislav Pecka tohle zvládá. Stejně tak jako už zmiňovaný Pavel Houška nebo právě Svejcar se řadí nejlepším střelcům svého týmu. To znamenává v průměru 3,1 bodu. Teďkon těžká trojka Marka Stevanoviče, nicméně úspěšná, která srovnává na 15-15. Josh Brown zkouší oplácet stejnou mincí, není úspěšný. Michal Mareš, výborný střelec za 3 body, potvrzuje, že patří
ke skvělým trojkařům hnedka po Igorovi Maričovi. Úspěšnost 36%. Tak dvěma rychlými trojkami Stevanoviče a Mareše je najednou domácí tým ve vedení. Teď on to Josh Brown zkouší opět a je úspěšný, takže to, o čem jsem mluvil na začátku, že oba týmy jsou opravdu ofenzivně ladění. Skvělé střelce. Skóre 18-18 a poslední útok v této čtvrtině bude mít Michal Mareš. Rahim Appleby. Těžká střela, ale vynutil se faul a je to třetí osobní chyba Joshe Browna. Takže hnedka z kraje velká nepříjemnost pro trenéra Antonína Pišteckého. To určitě není dobrá zpráva po tom, co na lavičce jsou dva zranění. Martin David a Dalibor Fajt. Tak ani Rahim Appleby neprolomil to prokletí té první šestky, také nebyl úspěšný. Po druhé už ano. Děra z půlky. Ta střela netrefila ani zařízení. Nicméně po první desetiminutovce vede domácí tým 19-18. Viděli jsme hnedka z kraje trojkovou show a uvidíme, jak tohle utkání bude pokračovat ve druhé čtvrtině. Utkání pokračuje tentokrát na rozehrávce hráč Studenty s 20. Spencer Svejcár. Výborně našel Pavla Houšku. Všem jeho třeba neskočila v sítinu a na druhé straně parádní smeč Rahima Appleby'e. Z rychlého protiútoku. Opravdu skvělý začátek domácího týmu. Svej
Cesar. Zkouší to sám. Těžká střela. Všem proměněná. Skóre 21-20. Michal Mareš, další trojka a další proměněna. Takže Michal Mareš potvrzuje tu roli střelce tříbodových pokusů. Bažan do míče. Tvrdý nájezd na levou stranu. Neskončil košem, protože v průběhu toho nájezdu byl faulován Michalem Marešem, pro kterého to byla první osobní chyba. Zkouší Maďara za tři body. Vůbec první střela v tomto utkání tohoto mladého hráče. Applebaj. To zkoušel Marko Stavanovič sám, nakonec našel pod košem Damakové proletu, který z velice těžké pozice, kdy vlastně padal, hodil míč na koš a proměnil, takže ke všemu byl faulován, bude mít dispozici ještě jeden trestný hod, ale to skóre 25-20 se nalíbí hostujícímu trenérovi Antonínu Pištěckému, který si vyžádal oddechový čas. Ještě jeden trestný hod. Domácí tým zatím vede rozdílem 5 bodů. Proleta úspěšný. Na hřiště se vrátil hlavní rozehrávač Ústecké Sudety Michal Šutnar. Který je zatím na 2 bodech, nicméně i on je výborný střelcem za 3 body. Také má procentuální úspěšnost přes 30%. Pavel Houška, další trojka a další úspěšná. No tak Pavel Houška navazuje na ten úspěšný vstup do utkání. Už je jako jediný na tom ciferném počtu bodů. Svítí 11 bodů. Teďkon opět výborná asistence, na jejímž konci byl Marko Stevanovič. Uška to zkouší sám přes proletu. Nebyl úspěšný, malinko se diví. Podle něj tam byl nějaký faul, nicméně rozhodčí zůstali klidní. Ovšem, výborná obrana Michala Šotnara, který fantasticky zůstal stát proti Marko Stevanovičovi, kterému byl odpískán útočný faul. Všem je to pro něj první osobní chyba. Se 44 odchází Ladislav Pecka. Místo něj přichází Come on!
Maďara. Šatnár, Maďara. On výborně Šatnár vyfejkoval Rahima Eppelbaye, nicméně z toho nájezdu nedokázal zaznamenat dva body. Na druhé straně opět skvělý Rahim Eppelbaye. A jeho akce coast to coast, kdy předribloval celé hřiště a zaznamenal další dva body. Šatnár udělal opět nádherně, nicméně opět nebyl úspěšný. Naštěstí tam byl Honza Maďara, který dokázal doskočit balón a zaznamenat své první body. To bere na sebe, měl tam malinko místa, nicméně nebyl úspěšný, ale Michal Mareš, tak to je další skvělá trojka, už třetí tohoto hráče v tomto utkání. Jestli se nepletu, tak Michal Mareš je zatím 100% z čáry příbodového hodu. Famózní vizitka. Trbaj. Našel úplně volného proletu pod košem. Ten už neměl těžkou práci. Domácí tým odskočil na dvouciferný bodový rozdíl, vede 35-25 a je z toho další dechový čas Antonína Pišteckého. Zdali je ten druhý timeout. Trenéra s ním pomůže v Ústecké Slunetě, aby stáli ten dvouciferný bodový rozdíl. Míče Michal Šatnár. Na hřiště se opět vrátil. Na druhé straně Ondřej Sehnal. Teď Pavel Houška, těžká střela, ale další body pro tohoto bývalého reprezentanta. Ovšem udělená technická chyba Spencru Svejcerovi, který o tom ještě diskutuje s jedním z rozhodčích. Takové rozhodčích právě technickou chybu obdržel Spencer Svejcer. Michal Mareš ten trest hned proměňuje. Za poslední čáru ještě rozčiluje Antonín Pištěcký, který s tou technickou chybou rozhodně nesouhlasí. Skóre 36-27. Michala Šatnára, udělal to výborně, využil té výškové převahy. Je
tam vyšel takzvaný mismatch, hrál na mnohem menšího hráče. Střelou přes hlavu navýšil ten náskok domácích. Teďkon možná malinko uklapená střela po té technické chybě Švejcara, která netrefila ani zařízení. Domácí celek se zatím prezentuje velice výbornou obranou, protože pouze 27 obdržených bodů za 15 minut od Ústí. To je opravdu skvělá vizitka. Proletá za 3 body. Další trojka domácího týmu. Říká Maďera. Šotnár. Nejkon Maďera najel do toho koše. Nec dokázal tu situaci vyřešit. Všem stále je to vedení domácího celku dvouciferné. Rozdíl 12 bodů. Navíc teď se tam dělal. Poté sloně místo opět proleta, který byl faulován Michalem Šotnarem. Ten také odchází na střídačku. S třináctkou přichází Johana Vlík. Udělal si ještě lepší pozici na ten tříbodový pokus a je z toho další trojka, tak zatím naprostá fantazie, co se týče střelby za 3 body domácího týmu. Skóre 44-29. Tohle už byla třetí osobní chyba pro Honzu Šťarbu. Schází si odpočinou s třicítkou. Přišel Marko Stevanovič. Také jeden z klíčových hráčů. Celých 10 bodů v průměru na utkání. A výborná práce pod košem, co se týče do skupu. Spencer Švejcar opět úspěšný z čáry trestného hodu jenom na 50%. Těžká střela pro Lety. Na druhé straně to skvěle udělal Bažant. Budou se házet na trestné hody, nicméně až po oddechovém čase, který si vyžádal domácí trenér Dino Repeša. Skóre je po necelých 18 minutách 14 bodů, domácí tým vede 44-30, nyní bude mít šanci tento zatím nepříznivý výsledek stáhnout. Lukáš Bažant
celkem úspěšný. Na podruhé také. Vidíme střídání s 32. Přichází právě Lukáš Bažant a přichází Ladislav Pecka. Hráči Studenty by potřebovali ubránit, stáhnout. Ale spíš na jednociferný rozdíl, nicméně Michal Mareš, to už je čtvrtá trojka. To Odkovance tým USK Praha je už na 12 bodech, stejně jako jeho spoluhráč pro leta. Teď jsme viděli parádní blok Maďary a ještě k tomu odpískaný útočný faul hráče číslo 30 Marka Stevanoviče. Ten se rozčiluje, nicméně hrát budou Severočeši. Ještě diskutuje s rozhodčím. Tak zatím fantastický výkon Michala Mareše, který se z té čáry tříbodového hodu nemýlí. Bouška. Spěchá, hraje pět pro letou. Šarpíče sehnal. Ten už měl jenom 3 vteřiny na zakončení, tak se zkoušel sám. Zkoušel Pavel Hůška. Ten teď z rychlého protiútoku zkouší Maďara, který je úspěšný. Jsou to další body tohoto mladého hráče, které reaguje oddechovým časem Dino Repeša. Tak i druhý oddechový čas v tomto poločase trenéra Dina Repeši je u konce. Do konce prvního poločasu zbývá necelá minuta a půl. Domácí tým vede rozdílem 12 bodů. Nicméně teď on dokázal snížit trojkou Honza Maďara. Na hladšího hráče Honzu Maďaru a volí střelbu za 3 body, kterou ovšem neproměnil, doskočil Vladislav Pecka. O tom jsem ještě nemluvil, Vladislav Pecka je výborný, jeden z nejlépe doskakujících hráčů celé soutěže a v průměru 8 doskoků na utkání, nicméně on má opravdu cit na ten útočný doskok. Zkoušel s 13. zakončit Johan Havlík, který nedostává tolik prostoru té nejvyšší vize. Hůška. Svejcár.
10 sekund konce prvního poločasu. Švejcar našel Maďaru, ten ještě posouvá míč na Pecku. Pecka zkouší za 3 body, není úspěšný. Je tady konec prvního poločasu, který skončil rozdílem 12 bodů. Viděli jsme famozního Michala Mareše, který proměnil hned 4 trojky. Následoval ho jeho spoluhráč Domagoj Proleta. A celkově jsme viděli krásnou kolektivní hru domácího týmu. Zatímco té druhé straně zářil jenom Pavel Hruška. Vidíme tedy, co přinese druhý poločas, který začne za necelých 15 minut.
Po 15-minutové přestávce je tady druhý poločas 16. kola Kooperativa Národní basketbalové ligy mezi týmem z Polibanky USK Praha a Studentou Ústí nad Labem. Domácí tým zatím vede rozdílem 12 bodů, 47-35. Uvidíme, zdali dokáže toto náročné utkání dotáhnout do vítězného konce, a nebo zdali ta poločasová přestávka pomohla hostujícímu celku Slunety, aby se vzpamatoval a začal pomalu ukrajovat to nepříjemné manko. Nicméně druhý poločas začnou hráči z Folibanky, vyhodil Michal Mareš, jeden z nejlepších střelců prvního poločasu, který zaznamenal 4 tříbodové pokusy, ovšem teď od míče Igor Marič proletá. Teďko ale zbytečná ztráta Marka Stevanoviče, který neudržel ten balón. Pecka našel houšku, ten zkoušel hrát 1-1, nicméně se přes Stevanoviče neprosadil. A pak jsme viděli nájezd na levou ruku Lukáše Bažanta, který byl faulován Ondřejem Sehnalem. Proto mu to byla teprve první osobní chyba. Bažant zkouší hrát na menšího Michala Mareše. Udělal to výborně, nicméně chybělo tomu to nejdůležitější, a to přesné zakončení. Marič. Tak Marič pokračuje v tom, v čem domácí tým vynikal v první půli, a sice tříbodové pokusy. To ovšem není takový začátek, jaký si Antonín Pištěcký představoval. Ale je tady další faul domácího celku, tentokrát Prolety. Kouška. Švejcar, to byla ale opravdu těžká trojka. Napravil jí na druhé straně, když ubránil to nahození. Ondřeje Sehnala. Teďko ale Michal Mareš trestu hodně, ztratil balón, a to už bylo pro Damagoje Proletu jednoduchá záležitost. Tak ten úvod toho druhého poločasu určitě nevychází hráčům Studenty tak, jak by si představovali. Zatím ho prohrávají 5-0, teď má šanci to zvrátit Spencer Švejcar, který nebyl úspěšný. Další ztráta. Tentokrát nepřesná přihrávka Igora Mariče. Krásná přihrávka Michala Šotnara, na jejímž konci byl Pavel Houška, pro toho to byl už 15. bod v tomto utkání, takže Pavel Houška už je necelé 0,2 za svým osobním průměrem. Na hřišti můžeme vidět jednu takovou nepříjemnost, a to sice, že na té útočné polovině domácího celku nesmí časový rád nad košem. Což je tedy nepříjemná komplikace pro domácí tým. Čas do konce útoku hlásí zdejší komentátor. Viděli jsme útočný faul Marka Stevanoviče, třetí osobní chyba, stejně jako má v jeho tým už Honza Štěrba nebo Damagoj Proleta.
tam Michal Šotnar hledal skulinku pro zbíhajícího Pavla Hůšku, ovšem ta přihrávka skončila na noze. Zamaguje pro lety. Michal Šotnar hraje společně s Peckou. Hůška výborně naznačil. Vytvořil úplně volnou pozici Lukášovi Bažantovi, který proměnil ten tříbodový pokus. Na druhé straně nepřesný Igor Marič, tak Pavel Hůška úplně sám. Nerozuměl si s Damagojem Proletou. Damagoj Proleta myslel, že bude Ondřej Sehnal střílet, nicméně ten chtěl ještě schodit balón do volného prostoru pod košem. Je z toho třetí ztráta. Na úvod druhého poločasu to reaguje trenér domácího celku Dino Repeša oddechovým časem. Času. Hráči Ústecké Studenty dokázali stáhnout ten nepříliš vydařený začátek druhého poločasu, nicméně si sebou nesou stále to 14-bodové manko. Spencer Svejcár dolů na Pavla Hůšku, ten je i hned dvojem Demagojem Proletou a Igorem Maričem. To byla opravdu těžká trojka Jakuba Bažanta, nicméně se blízkl tím útočným doskokem Spencer Svejcár, ale ta přihrávka Michala Šotnara určitě neměla parametry, jaké potřebovala. Michal Šotnar se nechává postavit sponu od Pavla Hůšky, poté zkouší tvrdý nájezd sám, ale byl zblokován. Damagojem Proletou, ovšem teď tam je na zemi Rahim Applebaj, který obdržel nejspíše nějaký úder do oblasti žeber. Odchází střídat Michal Šotnar, přichází s jedničkou Josh Brown, který si hned na úvod tohoto utkání udělal tři osobní chyby a musel střídat, jak jsem říkal na začátku, trenér hostujícího celku Antonín Štěcký je limitován tou marotkou, kterou má ve svém kádru. Chybí Dalibor Fajt, který má problémy s malíčkem, a Martin David, který utrpěl zranění kotníku v tom posledním zápase s Opavou. Taky to je něco vážnějšího. Rahim Applebaj odchází z palubovky, přichází místo něj s osmičkou Ondřej Sehnal. Josh Brown, Hůška. Výborně. Další dva body pro Pavla Hůšku, který už je na 17 bodech. Momentálně nejlepší střelec celého zápasu. Všechno mají hráči
Teďko měli hráči domácího celku pouze 3 vteřiny na zakončení, proto volil Odřej Sehnal tu dlouhou střelu. Igor Marič. Velice dobře bráněn Švejcarem. Ladislav Pecka zkouší za 3. Je úspěšný. A po téměř 20 minutách dokázal stáhnout to manko Ústecké Slunety na jednociferný počet bodů. Nyní je to o 9. Uvidíme, zdali to bude pokračovat hostující tým. Teď tam Michal Mareš zkoušel potom nájezdu najít pod košem Damagoje Proletu, ten ovšem byl velice dobře bráněn. Odchází oba zahraniční hráči, jak Proleta, tak Marič. S 15. přichází Honza Štěrba. S 19. Filipe Tružela. Rahim Eplbaj byl úplně volný pod košem. Nicméně nedokázal zakončit, tak teď je ta smůla spíše na domácí straně. Čampové. Ten byl faulován. I hned. Filipem Petruželou. Faulován Filip Petružela, druhá osobní chyba. Domácí straně mají čtvrtý faul, musí se dát pozor. Spencer Slejcar, trojka tohoto zahraničního hráče. Tak rozdíl ve skóre nyní pouhých 6 bodů. Přece jenom ta poločasová přestávka pomohla Ústecké Slunetě. Michal Mareš. Tak Michal Mareš hraje skvělé utkání. Pro všechno, co opustí v dnešním zápase jeho ruku, je úspěšné. Čapara. Ten byl faulován Filipem Petruželou. Pro něj je to třetí osobní chyba. Na hřišti vidíme opět Rahima Eplbaje, nicméně nebude to úplně v pořádku, drží se tam za ty poraněná žebra. Není ovšem patrné pochody Lubomíra Čapary. První úspěšný, zvaná Veverka, poskakoval ten míč na té obroučce. Ovšem skončil. Čampara pouze 50%. Možná, že v té obranné činnosti byl až moc aktivní Honza Maďara, kterému byla odpískána osobní chyba. To je jeho první. A také první týmová. Že se nic neděje. Ondřej Sehnal si nyní vytvořil volnou střelu, ale po tom doskoku se osobní chyby dopustil Vladislav Pecka. Na hřiště přichází s 16. Pavel Hůška, nejlepší střelec celého zápasu. Už 17 bodů má na svém kontě. 32-letý hráč. 10 sekund do konce útoku. Čej Sehnal našel výborně zbíhajícího Michala Mareše a byla z toho nádherná kombinace. Další 2 body. Čej Sehnal tady potvrdil tu skvělou vizitku nahrávajícího hráče. Rozdává v průměru 6,7
míčů na zápas. Zbytečná ztráta Ústecké Studenty, která se dokázala dostat na rozdíl pouhých 6 bodů, smazala to velké manko. Ovšem další ztráty, no a teď mohou děkovat, že Ondřej Sehnal neproměnil tu trojku. Teď to výborně udělal Maďara. Nechal si vyskočit Rahima Ebubáje. Ostatně byl faulován Filipem Petruželou. Pro kterého to byla už čtvrtá osobní chyba, nejistá komplikace. Stevanovič teďkon těžkým nájezdem proměňuje a vrací domácímu celku opět tu dvouciferné bodové vedení. Nicméně na druhé straně úspěšný Spencer Svejcar a další trojka tohoto hráče, který už je na 12 bodech. To zkoušel Ondřej Sehnal sám, nicméně byl zablokován Joshem Brownem. Krásný blok toho amerického rozehrávače. Pouhé 3 vteřiny měli domácí hráči. Nakonec tohoto útoku Domagoj Proleta ovšem je dokázal využít. Proměnil další trojku, je na 19 bodech a stává se právě on jako nejlepším střelcem celého zápasu. Josh Brown a jeho nekompromisní nájezd. Se prosadil přes Rahima Ebubáje, dokázal zakončit, ještě k tomu byl faulován, tudíž takzvaný end-one. Bude mít k dispozici ještě jeden trestný hod a to je to, co by hráči Slunety potřebovali, protože tohle byla už čtvrtá osobní chyba Damagoje Prolety, který je stěžejní hráč celého utkání. Proleta teď konce malinko diví, protože fauloval on. Rozdíl 8 bodů. Brown nebyl úspěšný, dokonce zbývá 6 sekund. Proleta sfaulován. Nicméně, omlouvám se, je to technický koš. Spencer Svejcar, který byl autorem rozhodčí v tom sami nemají jasno, teď se malinko radí, zdali to má být technický koš, nebo to byl čistý blok. Nakonec tedy koš uzná jako technický. Do konce třetí čtvrtiny zbývají 2 sekundy. Tak nešlo ani tak o to, že by ten míč padal, šlo tam spíše o to, že Spencer Svejcar bouchnul do té desky, což je zakázáno. Co se týče toho druhého poločasu, tak hráči Slunety dokázali ukrojit malinko
z toho náskoku, který měli hráči z Polimanky, rozdíl je už v uvozovkách pouze 10-bodový. Nicméně byly tam pasáže, kdy Severočeši hráli velmi dobře. Pražské Soby malinko limitují ty 4 osobní chyby Damagoje Prolety, nejlepšího střelce celého zápasu. No a potom dalšího pivota Filipa Petružely. Jdeme tedy do poslední pasáže tohoto utkání, které je zatím ve prospěch domácího celku daleko lepší. Hráči z Folimanky vedou rozdílem 10 bodů, ale viděli jsme, že Čistonefy dokážou stáhnout to skóre, jako například teďkon krásnou kolektivní akcí, na jejímž konci byl Juvin Čampara. Sekund do konce útoku, sehnal to, zkouší z velké dálky a je úspěšný. Trojka pro Ondřeje Sehnala, který je nyní na 8 bodech. Opět se tam dělá místo Lubomír Čampara. Má na sebe Damagoje Proletu, který už má ty 4 osobní chyby, ale dokázal čistě ubránit. On určitě povede cesta právě přes Proletu, který nesmí faulovat. Dělal to výborně. Na útočné polovině i na té obrané. Teď Pavel Houška tam malinko přepivotoval možná, ovšem dokázal zakončit přesně. Marič mohl jít do koše, nicméně chtěl ještě podávat svému spoluhráči. Nakonec ta akce byla malinko překombinována. Na druhé straně ovšem Ondřej Sehnal tvrdě najížděl doleva. Nebyl úspěšný a je tady rychlý protiútok Žeše Brauna. Ten našel úplně volného Lukáše Bažanta a ten proměňuje přesnou trojkou. Snižuje skóre na rozdíl 8 bodů. Tak po tom jednoznačném prvním poločase možná uvidíme ještě vyrovnanou koncovku. Igor Marič nebyl úspěšný. A opět další rychlý protiútok Joshe Browna, který se vynutil. Faul. Tentokrát Ondřeje Sehnala. S 20 odchází Spencer Svejcar, přichází Michal Šotnar, no a na druhé straně odchází za mě klíčová osobnost tohoto utkání Michal Mareš. Teďkon Michal Šotnar našel z vyhazování úplně volného Lukáše Bažanta, který už pod košem neměl těžkou práci. A je to podobně jako v té minulé čtvrtině o 6 bodů. Marič. Domácí by teď potřebovali ubránit.
přece jenom hráči Slunety jsou malinko přichutí. Josh Brown. Tam trošku vyšejkoval. Raheem Applebaye proměňuje další těžkou střelu. Rozdíl ve skóre pouhé 4 body. Na to Dino Repeša nemůže reagovat jinak než druhým oddechovým časem v tomto poločase. Rozdíl ve skóre tedy pouhé 4 body. Jsme viděli faulu Lukáše Bažanta, který chtěl vystihnout tu přihrávku, nicméně nebyl úspěšný. Tak domácí tým ztratil místy i to 16-bodové vedení. Potřeboval by skórovat. Sehnal Stevanovič, výborně bráněn Čamparou. Šot na rovníče, šel Padlahoušku. Viděli jsme teď velký dlouhý pohyb míče. Čampara má na sebe právě proletu, který má už 4 osobní chyby a dokázal toho využít. Bez větších problémů se prosadil přes Damagoje proletu a rozdíl ve skóre jsou pouhé 2 body. Tak přece jenom, nejspíš ještě uvidíme velice vyrovnané utkání. Plbáj. Těžká střela přes dlouhého Čamparu. Všem rozhodčí nyní odpískal útočný faul. Hráče číslo 32. Teda omlouvám se, 14. Lubomíra Čampary. Tak Raheem Applebaye bere teď tu zodpovědnost na sebe. Nyní opět velice těžký nájezd po vzoru barcelonského rozehrávače Juana Carlose Navary. Má tady jednonožka. Ovšem další ztráta pro severočeskou Slunetu. Úspěšný, ale jako Stevanovič dokázal doskočit. Pod kušem si dělá místo právě Damagoj proleta, on si sehnal, ovšem nepřihrál jemu, ale Raheemu Applebayovi, který má další těžkou střelu a opět neúspěšný, tak možná, že už si tento americký rozehrávač vystřílel. Šechem Prák nyní fauluje, je to jeho druhá osobní chyba. No a na hřiště přichází Ladislav Pecka, který nastupuje za Lubomíra Čamparu. Ty instrukce Antonína Pišteckého jsou podle mě jasné. Hrát přes Damagoje proletu, který má to bránění stížené právě těmi 4 osobními chybami.
Výborně to udělal, proletá pecka, nádherná kombinace, která znamená opět vedení domácího celku o pouhé 4 body. Zisk hostujícího celku. S osmičkou odchází Ondřej Sehnal. Přichází Michal Mareš. Houška. Houška úspěšný. Tak to je vele důležitá trojka tohoto Matadora, který už je na 22 bodech, no a rozdíl ve skóre jediný bod a navíc útočný faul právě klíčového hráče Damagoje Prolety, tak to je určitě pro domácího trenéra Dino Repeši velká nepříjemnost. Nicméně Damagoj Proleta odchází z palubovky po té, co zaznamenal 23 bodů. Daleko za svým normálním průměrem, kdy dává necelých 13 bodů. Teď ovšem mohl vlastně poprvé v utkání dostat svůj tým do vedení Michal Šotnár. Nebyl úspěšný a naopak na druhé straně fauloval Michala Mareše, který zaznamenal ten takzvaný end-one, tudíž koš s faulem. Michal Mareš má potom těžké nájezdu k dispozici jeden trestný hod, který neproměňuje. Skóre tedy zůstává 76-73 ve prospěch domácího týmu. Michal Šotnár jakožto ryzí rozehrávač nechal nyní balon Švejcarovi. Všem přišla potom rychlá předávka a faul Michala Mareše. Odchází s 32 Lukáš Bažan. S jedničkou přichází Josh Brown. Severočeši pokračují v tom útoku, který by mohl být klíčový. Pavel Houška. Výborný Spencer Švejcar. Applebuy. Five seconds.
Tak teď on trestuhodná ztráta Rahima Eplbáje, který chtěl přihrát na Igora Mariče. Nicméně nebyl přesný a tohle by mohlo v tom konečném součtu domácí mrzet. Spencer Svejcar našel Pavla Houšku, který ovšem kterému byl odpískán technický koš, takže necelé dvě minuty před koncem. Hosté poprvé vedou 77-76. Rahim Eplbáj bral to na sebe, jako předtím. Všem nebyl úspěšný, ale dokázal se tam prosadit Honza Štěrba skvělým útočným doskokem. To byla těžká trojka, Ondřeje Sehnala. Tam zabojoval právě Pavel Houška. Do konce utkání zbývá minuta a půl. Ústecká Sluneta vede rozdílem jednoho bodu u míče Josh Brown. Tak další trestuhodná ztráta při té předávce Browna a Spencera Svejcera. A Rahim Eplbáj dokázal proměnit ten těžký nájezd. Úplně volná trojka Spencera Svejcara, který proměňuje a dostává svůj tým do dvoubodového vedení. Běží poslední minuta tohoto 16. kola Národní basketbalové ligy. Míče Ondřej Sehnal. Eplbáj. Má sebe většího Pavla Houšku, využívá toho mismeče, ale ta střela nebyla úspěšná, ale výborně tam doskočil Ondřej Sehnal. Domácí mají 8 vteřin na zakončení, zkouší to Michal Mareš. Tak to je první trojka, kterou Michal Mareš v dnešním utkání neproměnil. A právě ta byla velice důležitá. Přichází tedy taktický faul, rychlý faul domácích, kterém se na čáru trestného hodu postaví Ústecká Sluneta. S 16. odchází Pavel Houška, přichází Lukáš Bažan. Josh Brown bude mít k dispozici dva vele důležité trestné hody. První neproměňuje. Druhý ano. Rozdíl ve skóre je tedy tříbodový. Dino Repeša, trenér domácího celku, na to reaguje oddechovým časem. Dokonce celého utkání zbývá necelých 22 sekund. Na konci čtvrté čtvrtiny 21,3 vteřiny. Úkolovou USK Praha.
Tady konec oddechového času, do konce utkání zbývá necelých 22 sekund u míče. Domácí tým Michal Mareš zkouší rychlou střelu, nebyl úspěšný, ale doskočil s 15. Honza Štěrba, který ovšem stál na autové čáře, a to znamená ztrátu. I hned na to reaguje trenér Severočechů Antonín Pištěcký oddechovým časem, aby také namaloval svým svěřencům tu závěrečnou akci. Vyhazovat tedy bude rozehrávač Michal Šotnar, kdo nakonec bude mít tu finální střelu. Pavel Houška byl faulován. Bude mít tedy k dispozici opět dva trestné hody. Byl faulován Michalem Marešem. Celé ústecké Sumety. Let Žilák proměňuje první trestný hod. Rozdíl ve skóre 4 body. A druhý nakonec taky. S notnou dávkou štěstí, ale také odchází na střídačku. 32. Přichází Lukáš Bažant. Rychlou trojku a rychlý faul by potřebovali domácí hráči. Rahim Applebaj nebyl úspěšný. Na tom doskoku bojovali o míč oba hráči. Již byl odpískaný rozkok. Ovšem dokonce utkání zbývají 3 sekundy. Blok Ladislava Pecky a na závěr ještě smeč. Tak Ústí nakonec dokázalo dokonat ten velký obrat, kdy místy prohrávalo i rozdílem 16 bodů. Nakonec vyhrává v poměru 83-78. Připisuje si 10. výhru v této sezóně a loučí se v letošním roce tedy vítězstvím. Naopak svěřenci Dina Repeši můžou být zklamaní, protože potom v prvním poločase ten jejich výkon vypadal naprosto famózně. Michal Mareš proměnil v prvním poločase všechny 4 trojky, nicméně po té poločasové přestávce tahali za kratší konec a nakonec prohrávají. Tohle bylo tedy 16. kolo Kooperativa národní basketbalové ligy, poslední utkání v tomto roce. Na další basketbal se můžete těšit opět příští rok. Já vám přeji krásné svátky, krásný nový rok a v novém roce s basketbalem opět naslyšenou.